Ahoj děti, tady zase paníčka Wendy a tamhle za mnou jede paníčka Táňa. A víte, kam my jedeme? My jedeme do školky. A jak už jsem říkala, tak my už jsme před tou školkou. A nás paníčko napadlo, že té naší školce je asi taky trošičku smutno. Vždyť ona je zvyklá, že se tam pořád něco děje, že je tam veselo, že se tam zpívá, tančí, že se tam tvoří. A teď se tam vlastně neděje vůbec nic. A my jsme si říkali, že tu naši školku teda rozveselíme a třeba si tam něco zaspíváme. Tak pojďte s náma a my vám ukážeme takovou tajnou cestu, kterou chodí jenom paní učitelky, paní uklízečky a paní kuchařky. Tak pojďte se mnou. Protože v té školce vůbec nikdo není. Školka je zamčená a je tam zapnutý alarm, aby se tam nedostal nikdo cizí, tak se teď nelekněte, když to bude pípat. A je to, můžeme dál, tak pojďte. A teď už jsme děti tam, kde to všichni znáte. Tady si zouváte boty, když přijdete do školky. A my každý den půjdeme na návštěvu do jedné třídy. Dneska začneme první třídou, spodní třídou a je to třída motýlek. Tak pojďte. Tady se převlékáte, máme tady krásné obrázky. Motýlkových dětí, tady máme nějaké pohádky. A jdeme do předšatny. A podívejte, tady už poznáme, že jsme v motýlcích. A jdeme do třídy. Nikdo tady není a ta třída je smutná. Tak si spolu zaspíváme nějakou písničku. Tak, ale přece jenom jeden motýlek tady je. A to je paní učitelka Táňa, právě z třídy motýlek. A aby té motýlkové třídě bylo trošičku veselej, tak si spolu zaspíváme nějakou jejich oblíbenou písničku. A naše oblíbená písnička děti se jmenuje Doktora se nebojíme. A v té písničce se dost tleská, tak si pojďte s náma zaspívat a kdo to nezná, tak aspoň zatleskat. A my tam vždycky dáváme s dětma i bubínek, tak jsem si poprosila paní učitelku Wendolku, jestli by nám tam nezabubnovala trošičku do té písničky. Jestli to zvládnu. Určitě. Za ní přišel zubařík a měl plno strach. Za ní přišel zubařík a měl plno strach. Doktor řekl v pravý čas, máme tady zubní kas, proto letí prachu. Žádné sladké dobroty, thank you.